hostem je Václav Klouda. Václav Klouda, mistr světa. Čau. Jo, jo, čau. Čau. To začalo pěkně. A mistr Evropy. Dá se říct. Dá se říct. A samozřejmě nějaký asi republiky, že jo. To bohužel ne, letos jsem letos nesoutěžil. Letos byl druhý, nebo co? Nesoutěžil jsem. Jo, vy už tím pohrdáte, jako. No. Neba. No, ale měli bychom říct ve footbagu, nebo jak se jmenuje? Ve footbagu je správně, to je vlastně sport. Je to sport, footbag, tohle s ním souvisí. Ale spousta lidí to zná pod názvem Hakisak, ale to je vlastně jenom trademark. Hakisak je jenom trademark. Přesně tak. Jsme tady v český talk show. No, mám ten pocit. No, takže musíme říkat česky. No tak Hakisak nejde nahradit asi. No, ale tak jak jste se k tomu dostal, nebo co vás tomu vedlo, že jste si dal na tenhle sport zrovna? Tak jednoho krásného dne jsem šel na kampě a viděl jsem kluky, jak tam kopali a dělali nějaký triky. Jsem si říkal, no, tak to vypadá dobře, na to se dobře budou balit holky, tak jsem začal. Jak jste přišel na to, že tím by se mohli balit holky? No, tak vypadá to dobře. Proč by ne? Tohle to mě na holky nepřijde. Ne, a viděl jste to už? Ne, trochu. No. Viděl jsem to na videu, jako. No to nestačí, to musíte vidět naživo. No hele, co je to, když vezmete kytaru, tak to jako je jiný bourák. Tak já si jaký můžu vzít kytaru? No to si všichni můžeme vzít kytaru. No a jste říkal, že Hakisak na holky, hele, vzít se s malým míčkem a co pak s ní sem na večírku a řeknu, a teď vám tady převedu Hakisak, jo? No jasně. A řeknu, dej nám pokoj, tady Honza hraje na kytaru. A... Tak se domluvíte s Honzou, Honza bude hrát na kytaru a vy do toho budete kopat, a je to? A zbalil jste na to nějakou holku? No tak, to je jasný. Jste nabral a pak jste se zkrotil, ne zase. No, no teď jsem zkrocenej trošku. Jo. No, dal mi kopačky. To se ale k tomu hodí. A jak se tímhle živíte? No tak dělám veřejná vystoupení, natáčím reklamy. Pozor, tohle je freestylovej. Jo. Já jsem v tom dost zhoněnej. A... Je to taky dobrý relaxační míček. No. Jakože se takhle může mačkat, no, jasně, u televize doma. Já nekoukám na televizi. Vy prej umíte taky beatbox, jo? Taky, taky. No, se na to mrknem schválně, vám to posoudím. A jak to není moc slyšet? Já se... Že... Výborně. Dobrý, děkuji. To bylo dobrý, víte, já jsem viděl poprvé tenhle ten... Hakisak? Ne Hakisak, Hakisak je ten balón, ale ten footbag. Mm-hmm. Tak jsem to viděl na YouTube a já myslel, že šlápl něčeho. A že to nemůže dostat z boty. Říkal jsem si, chudák, to je něco teda hrozivýho. A pak jsem si až všiml, že tam má takový malý míček. No. Tam je hrozně důležitý, aby ten míček byl vidět. To máte pravdu. A jinak to vypadá, že jste šla do něčeho. No, nebo že jenom tancujete do hudby, čo? Ne, tancování, tohle vypadá vyloženě jako šlápanec. Tak záleží, jak kdo to dělá. No, ale vy jste s tím byl na mistrovství světa? Už šestkrát vlastně, teď už sedmkrát. Pardon, kolik vás tam je? Teď tam... Na první mistrovství světa bylo cca 400 lidí, 10 z každý země. Pane, ale to děláte výborně. Dík. Počkejte, 400 vás tam bylo, abyste vyhrál. Já jsem vyhrál. A šestkrát jste tam byl a kolikrát jste vyhrál? Šestkrát. Šestkrát. A pořád vás to baví? Pořád mě to baví. A kolik hodin trénujete denně? No tak teď už tak hodinku, dvě, jen tak udržu. Jo, jenom udržu. Mám letén, no a předtím, když... To bylo horší, to bylo tak 8 hodin, 5 až 8. Denně? Denně.
A kde jako někde? No tak tohle nenáročný, že jo, přestávkách, na autobusí zastávce. Prostě? Všude. A jak se tvářili lidi, když se tam takhle s malým balónkem? Koukali, takový koukali. To pardon, do kabelky, že jo. No. A občas si mi něco i hodili dokonce. Jako člověk v těch kartěsek, že jo, vypadá, že nemá ani na kalhoty, tak se dá i přivydělat. Jo takhle, vy když jste takhle, tak se si dal vedle klobouk nebo vlastně. Něco. A oni vám tam něco dali, jo? No a tak vy jste šestkrát byl na mistrovství světa, čili vy už před sebou nic nemáte. No, mám to spousty. Vyhrál. Co? Mám to spousty. A co? Tak třeba různý rekordy. Jo, rekordy ještě, no. Jo. A jako, jaký jsou v tom rekordy, jako, jak dlouho to si s tím tak třeba teď za 14 dní jedu do Řecka vlastně dělat zápis do Guinnessovky a no. Jedná se o jeden trik a dát ho co nejvíckrát za sebou. A to je nějaký předepsaný trik? To si můžu vybrat, jaký chci, jaký dám nejvíc. Jako nějaký z těch. A to si vymyslíte sám, ty triky? To už vymysleli většinou Američani. Takže já ho třeba obměním tím, že tam něco přidám, ale... A vy jste zatím žádný nevymyslel? Vymyslel. Jo. No. A říká se mu Klouďák, nebo? Říká se mu Kardinál Swirl. Jak se mu říká? Kardinál Swirl, protože jsem ho dal v San Francisku na univerzitě. Kardinál Swirl? Tam mají tu barvu kardinál, tak jsem to tak pojmenoval. A vy jste ho dal na univerzitě, jako to jste ho měl nacvičený a tam jste ho poprvé předvedl? Jo. A jak dlouho třeba jste chystal takovýhle trik? No tak 8 let. Tohle kardinála, jo? No. Mohl byste mi ukázat toho kardinála? Moh, ale je velká pravděpodobnost, že se nepovede. Jak to? Takže takhle to dá skoro každej, takhle už to dá jenom pár lidí a takhle jsem to dal. Jenom já. Maria. A vy máte pak ještě nějaké vystoupení s muzikou, že jo? Jo. Mohl byste nám ho tady teda ukázat? No, jasně. Jo, tak to budete hodnej. To je jako takový... A můžu poprosit světla trošku, aby lidi viděli? Jo, my vám uděláme, co budete potřebovat. Ale. Jestli chcete, tak zapálíme divadlo, aby to bylo... Tak... Thank you.
Je to obdivuhodný, je to grandiozní, taky není divu, že jste mistrem světa, a o to obdivuhodnější, že tohle na holky vůbec není. A co to?